vidět. Jo, a teď ta mašina vlastně tady, když vidíte, mm-hmm. že vlastně bude jezdit a bude to vyřezávat. No, mm-hmm. Já tam mám dvě vedle sebe teda. No. Když to měl další. Záběr, jakoby. Už to jede, jo? Už to řeže tadyhle, když to tadyhle je to. Teď se to teda odřízní.